Ahoj, Peťo. Tak vás vítáme zase u nás v jídelně. Už máme po Velikonocích a tak jdeme do něčeho tučnějšího. Co jsi pro nás připravil? Připravili jsme si pro vás dneska moravský plátek. Budeme potřebovat vepřovou pečení, sůl, česnek, rajčatový protlak, kmín, sádlo. A jako přílohu? Jako přílohu jsme si pro vás připravili šťouchané brambory se špenátem. Špenát máme granulovaný, je to listový špenát. Brambory, máslo. Tak, Roberte, jak začneme? Brambory, koukám, že už se nám vaří na plotně. Ano, osolené brambory se nám vaří na plotně. A začneme s přípravou základu na moravský plátek. Co základ, to cibule, nesmí chybět. Sádlo, dáme si rozkvařit. Sádlo se nám rozpouští. Dnes se tvrdí, že je sádlo lepší než máslo a jiné tuky, tak jdeme do toho. Dobrý. Přidáme cibuli. Hrnec byl řádně rozpálený, prská nám to tady. Necháme cibulku zesklovatět. Zesklovatět nebo skoro dotmavo? Zesklovatět jenom, zbytek se nám dodělá právě v troubě. Měl jsi něco připraveného, troubu si přidehříváme? Nebo... Máme všechno, jak se sluší a patří. Na kolik stupňů si dáváš troubu? Na 190 stupňů a pečeme pak do měka, no, do změknutí. Tak, cibulka nám hezky pracuje. Co ještě budeme dávat do základu? Do základu budeme dávat už rajčatový protlak. A sůl nebo? Sůl si necháme na maso, až budeme pokládat. Hezky nám se to opíká. To sádlo nám to hezky provoní. Zatím můžeš říct, Roberte, svým kamarádům, žákům, jak ti chybí? No, luxusně. Těším se na vás už úplně nedočkavej. Jak zase budete všechno jíst. Videorecepty jsou hlavně pro maminky, ale věříme, že i někteří z vás to doma zkusí mamce pomoct. Cibuli zvládla každý na kraji. Máme bacha na prsty. Můžeme, Peťo, můžeš mi přidat protlak. Všechen? Kolik ho máme? 100 gramů? Zhruba, tak? Ano, ano. Tak. Mám ti tedy připravit? Můžeš, Peťo. Do spod půjde základ cibulový? Ano, protlakem. Tak. Podržíš mi určitě. Prostě? Tak, krásně červená cibulka. Tak, děkuji. Rozetřu po celým? Ano. Tak, a co následuje? Rozporčujeme si ty plátky. Tak, máme je připravené. Ano. Poklademe. Máme je něčím potřít? Můžeme je osolit. Solíme přiměřeně, ano. Ale aby to mělo nějakou chuť. Tak. Krásná práce. Co dál? Potřeme česnekem. Dělám to dobře. No, krásná práce, krásná práce. Tak. Česneku máme asi 3 stroužky. 3-4, no, může být. Tak. Dáme všechno, česnek vytáhne veškerý neduhy. No. Tak. Pokmínujem. Aby i diváci viděli, jak ten pekáč krásně vypadá. Tak, a zalijeme vodou a dáme test.
Má to plavat nebo jenom? Jenom tak zlehka. Budeme to přiklápět nebo bez pokličky? Necháme to takhle na prudko. Tak. Super. Super. Takže jdeme do trouby. Otevři nám troubu. Otevří. A teď čekáme, až se nám výtvor zdaří, až se nám uvaří brambory. Tak jdeme na tu přílohu, máme šťouchané brambory, brambory máme uvařené a jak začneme? Budeme dělat brambory se špenátem, takže začneme máslem, necháme si ho spěnit, aha, to už nám bubla, hodíme cibulku, zesklovatíme. Jsem to vůbec vidět? Myslíš, že nebudeme potřeba hasiče, Roberte? Je to možné. Přidáme špenát. Máme tedy mražený špenát. Tak. Všechno se nám krásně opíká. Všechno se nám krásně pojí dohromady. A až budeme mít směs hotovou, tak budeme šťouchat brambory. Tak, jdeme na to. Hezky se nám to spojilo. Super. Máme uvařené brambory. Přemístíme na plotnu. Dáváme špenátek. Kdo nemá šťuchadlo, může použít i metlu. Prosím, děkuji. Máš víc síly. Budeme ještě trošku přisolovat? Můžeme přisolit, Peťo. Vaříme množství tak pro celou rodinu, zhruba 5 porcí. Teď mi to mělo vypadnout. Krásně se nám to pojí, ukážeme vám to na kameru. Krásný šťouchaný brambory. A za chvíli budeme moc servírovat. Brambory jsou hotové, můžeme se podívat do trouby, co nám dělá maso. Děkuji. Prosím.